Ahoj a vítejte u dalšího pokračování ze hry Farm Manager. Máme tady už sedmý díl, máme těsně před sklizní, jak jsem říkal, posledně jsme moc skončili jsme někdy na začátku května, takže začínáme natáčet hned na začátku. A tady to v červený, co jsme posledně zasadili, ty brdě, ani nevím, jak to máme, já se to pak budu muset na to podívat, jak to mám vůbec říkat. Nebo jestli někdo neví ten název, tak mi určitě napište, jak tomu říká česky, tomu tramín. Vidí to ten černý tramín, to mi jak něco říká, to taky existuje. Nejsem tolik vinař, ale tramín asi jo, takže to by mohl být tramín. No to mi když tak napište, kdybyste někdo věděli. A jinak je super, že nám začalo pršet. Protože těsně před sklizní se nám všechno akorát krásně zalije. Což nemá absolutně chybu. S penězma, no, jak říkám, no něco žerou ty zaměstnanci, ale med nám přibývá. Přibývá nám dost, takže met je v pohodičce a jak říkám, já si myslím, že tuhle sezónu si vyděláme hodně peněz určitě, aby jsme mohli buď ten slepičinec na příští rok si pořídit, protože pole rozšiřovat už nebudem, na vinice nám tady to stačí bohatě, 5 vinic s jednou technikou, to si myslím, že je dostačující, aby jsme se z toho nezbláznili a buď se budu věnovat tady sadům, to ještě nevím teď úplně, uvidíme kolik nám to hodí vůbec ta sezóna letos, já si myslím, že bude podařená, kouknu ještě na medík. Medík teda aktuálně není nějak jako super, ale 20 000 nám stačí, abych se chtěl dostat na těch 36. Vinice teda neprodukují, tam jsme to všechno sdělali, ale bylo to knop, no. Já přemýšlím, jestli letos teda něco z toho neprodat, protože teoreticky bychom stihli fabrikovat jakoby 365 dní v roce, že jo. Když bych teď jsme to měli knop, skončili jsme někdy v dubnu pracovat ve vinici, to znamená ty dva měsíce tady to pole, asi dubenkej ten červen by si myslím, že by bylo asi optimální. Takže ještě uvidím, buď budeme vyrábět vína. Hlavně jsem prostě zjedal na ten sklep, tady máme furt 2000 lahvinek, který jsou do roku 2021. Dvouletý, jo, to je ta první, co jsme vyrábili, tak by měli jsme prodat ty dvouletý, na ty jsem hodně zvědavý. Ono jich tam teda není moc beden, no 56 kusů. Jsou jako, to je málo, tady je 112, tady je 506 kusů, tohle se mi líbí a to je taky jednoletá. To je jednoletá a kde ještě hodně kusů máme, tady to, a tady na ty se fakt těším, tohle to je tříletý, ty brďo, to je, to jsem zvědavý, kolik za tyhle bude, ale na to si ještě musíme počkat. Tak, podíváme se teda, kolik nám zbývá aktuálně do sklizně, 49 dní, 58 dní, 50, tak to všude ještě dost, takže to jsem mohl ještě počkat natáčení chvilku, to tady budeme na to koukat, jak. No nic, každopádně, tady tam 34, tohle asi nestihneme letos, tam byl pomalý start, ale to je tož mě mrzí, protože přijdu o dost peněz. No, to se nedá nic dělat, doufám, že mi to doženou třešinky. Za 48 dní, začneme sklízet teda jako první. Oni nějaký zaměstnanci by teď měli opustit. 7 nepracuje, to je dost. Na to, že máme 19 000, to ne, že bychom si mohli úplně dovolit. Med jde nahoru, z toho mám radost. Už jenom ten med by nás měl teoreticky živit nějakým způsobem. No, počkáme do té sklizně. A problém, nepočkáme. Tady budeme muset zase vyřešit postřik. Většinou broučci, zatím žádný plísně nic, ale broučci mi to napadají každý rok. Aspoň jedno pole vždycky. Teď je to dobrý, mám lidí dost, mám všeho dost. Teď akorát potřebuji, aby mi to neuschlo, což tady to by nemělo. No, tohle zalejeme asi teda. Já nemám lidi, nula lidí se mi fláká. No dobře, tak to má být. By měl být na to taky nějaký postřik. No, teď to zkoušet nebudu, musím to zkusit vlastně jako, no, to je jedno. Kdybychom prodali medík, podíváme se, hele, počkej, mám na skladě. Nemám. Kolik je, jde nahoru cena? Jde úplně brutálně dolů. Tak to ne, to počkáme. To není o co stát. Počkej, tady jsem řekl, že mi to zalijete, borcí. Tady to už vydrží do sklizně tutově. No, tohle asi těžko, ale 53 dní. Ta voda, ježiš, ta voda je problém. Ta voda teda některý. Ten by to mohl jeden zvládnout taky sám, ne? Tady to vydrží. Tohle je taky v klidu a tohle to nový.
Dobrý, tak ještě ty hrušky. Ať to mám z krku. Ať to nemusím řešit. Třešně musíme teda okamžitě prodat. Jakmile se urodí za 40 dní. Ježiš, tady mi to taky napadl dobrouci, jo, ty prdě. Co se to děje? Co se to děje? Je dobře, že mám hodně toho postřiku, že to jsem nelenil, dokud jsem měl peněz, tak jsem pořídil. Pořád mám 165 kg na skladě, což je super. Není to úplně moc teda už, no, ale... Když tak dovezeme na 150 kg těch postřiků, což je taky bomba. No, takže já si myslím, že to bude dobré. Teď je jenom otázka, kolik nám to hodí. Za 38 dní se to dozvíme. Zjistím, no, uvidíme, kolik bude medu do té doby. A 20 dní před sklizní nám začalo krásně pršet, což je úplně super, protože už jsem měl pocit, že už to tady zase těžce budeme zvládat, takže tady to hořelo nejvíc, ale už bych měl zase volný pracovník, takže bych ho tam tejto. Už i třešně chtěli pomalu zalejt, ale 19 dní už vydržíme. To znamená, zase se nám setmilo, nevím prečo. Mečel teď nahoru, takže já to hned využiju okamžitě a jdu ho střelit za 6000, to je v pohodě, protože jak můžeme vidět, trošku se nám to tady zase stenčilo, hodně zaměstnanci, ty už odešli ty do toho léta. To mám radost, ale myslím si, že stejně, asi budu muset dva najmout, ale počkám, až to bude hotový. Protože tady to mi sklidí stroj, o tom jako nejde tolik, ale... Čekaj, jak já ještě budu muset použít tady ty, ať mi zalijou tohle. Tohle by teda mělo být všechno už do sezóny 26 dní, tohle už 100% vydrží. Jop. A tady teď pršelo, takže tady to bude jaký dobrý, 40 dní to už byš, no, bude to muset asi zalejt. Ale tady to už by těch 16 dní vydržet mělo, mimo herdek. Takže stejně budu muset najmout pár lidí, aspoň dva, víc fakt ne. Tady na to budou stroje a aspoň by měli na to zalejvání a na to sklízení těch sadů. Protože ono stejně, jo, máme furt tři ve vinici a jeden se stará o ty včely, to znamená, že stejně máme permanentně volný jenom tři lidi. Což je málo. Takže já najmu zaměstnance. Najmeme si jenom zase sezóní, zase jenom ty nejlevnější. Tohodle. A něco ještě pod 500. Tady hele, vidím 459. Do října, úplně super. Tak, tohle asi teda určitě nemůžeme počítat s tím, že nám letos vyjde. Tohle fakt, tohle jsme zasadili hodně pozdě. Zase prší, no tak to je super. To je super, 13 dní do sklizně. Ne, dobré, to je dobré. Tady teda zase kvestíky mlíko bohužel nemáme. Ovčí. Jak ve skladu nemáme nic, no a 20 tisíc, tady se nám zase uskladnilo 15 medů, 20 už. Tak teď by se nám nemělo nic trhávat. No a těch 20 dní už nějakým způsobem vydržíme. 23, 97, no tohle bylo pozdě. Tady máme krásných 10 dní. No, tohle už taky vydrží 40. Dobrý. No, jsem zvědavý, kolik mi to hodí. Jsme na 20. Zaměstnance víceméně máme 5 semých fláka a to musí stačit na tu sklizeň na všechno. Tolik to se chvátat nebude určitě. No a hned to budeme prodávat, to ovoce 100%, protože
Posledně jsme z toho byli docela tratní, jsem si to nechával přes zimu a bohužel, bohužel. Byla to malá cena. Vylepšení to, mohli bychom si vlastně udělat nějaký vlastně trén, no, když teď máme ty prachy. A tak něco levného tady. 500 za 3 dny. Tak to máme co nejvíc. No, budu muset sakra šetřit a nepostavit příští rok něco velice, velice výdělečního. Říkám, nebojím se zase ze strany vína, tam si myslím, že to bude super. Ten výdělek. 8 dní. To už si myslím, že tohle už je vinice, která by měla něco vydělat. Tak, fotím si vinici. Dám ji hezky na náhledovku. To bude vypadat velice hezky. No a zase insekt, ale co mi zase, no, víno před sklizní, klasika. Broučci. Furt broučci, jako na vínodou jenom broučci. Tam ještě nebyla plíšeň nic takovýho, tam pořád jenom brouci. A tak to pořešíme, to není problém, toho máme dost a tady 5 dní do sklizni. 50, 30, měsíc, no měsíc a sklízíme. 14 dní a jsme ve vatě. Já to pak zrychlím teda na dvojku, ať to stihneme sklidit a zároveň... A i to mě štve, ale no tohle, ale to prostě to je... Pochybuju. Ale bylo by to bezvadný. A hned si tady připravíme víno, který začneme vyrábět. Protože já budu sklízet první zase Merlota, takže si dám úplně v pohodě Merlota. Akorát mu přehodíme vinětu. To dáme mu tu obyčejnskou, aby to byl jakože ten levný patok. Přesně. Takže tady toho Merlota budeme vyrábět. A bude to teda hned do skladu. Když nějaký starší kusy, to uděláme zase potom v zimě a v průběhu teď hned do skladu, aby byly zase prachy. Ať se tak nějak držíme. Tak, to mám připravený. Tak, tady máme jeden do sklizně. V tu chvíli já to pustím. No za třešně by mohlo být hodně, třešně jsou nároční, drahý, byly dost a za třešně by si myslel, zase prší. Tenhle ten rok furt prší. 26.7.2020, tento rok bylo stále deštivo, teď já to dám takhle na dvojku, ať mi to hned nevystřelí, tady to nemám okamžitě sklízet. No a zkouším, jestli to nejde. Pojďte vy to sklidit, borci, je vás 5, to musíte mít za chvíli hotový. Následovat budou za 30 dní hrušky, za 30 dní jabka, to ne, bude za 11 dní tohle a za 9 chardonnay. Tak jsem si měl připravit chardonnay anebo sauvignon, tak počkej, tak jinak. Tohle dáme pryč, dáme tam ten chardonnay, obyčejná bílá, ano. OK. Už jste to harvestli, těžko. 5 lidí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 12 třešňových stromů v 5 lidech. No, to je tak na 2 dny, no. Sklidíte teda dočista, z vlastní zkušenosti. Něco jsem se natrhal třešní na brigádách v létě. No, 12 stromů je dost na 5 lidí, no, než to chce člověk zčesat. Ono, že jo, jeden strom člověk dělá půl dne, vlažným tempem, no. Takže to znamená dva stromy, jeden člověk, no, by jak odpovídalo, za den by se to teoreticky dalo, kdyby to byli nějaký borcí. Je to harvestlí, není, jo, to tu na třešní, to jde. Takže letošní úroda byla dobrá. Ještě se to stále se to sklízí, to je super. Tunu a něco třešní, okamžitě prodat, dokud je cena jak tak přijatelná, dokud jsou luxno, to jsme teda moc nevyvařili, na to, že je to sklizený, nevadí, pokračujeme dále v krasojízdě, a se potřebuje dostat na nějaký lepší čísla, tady to je málo, zatím tady to je málo lidi. Tak to nebylo moc třešní, jako 5000, to si odpověděl na ten systém tady, speciální, a už to zase leze dolů, to už to pěkně leze dolů, kde to mohlo dostat, co to je?
Nějaká roční půjčka, mega, já žádný nemám, nemám nic. Půjčky jsem si nebral. O, mi to takhle vzalo úplně brutálně. No dobrá, dobrá, tak tady se snad zalepíme, ne? 3 dny? 3 dny. OK. Tak, no, stroje připravený. Upravený, opravený. Takže stroje jsou v klidu. Co to dá, že to by bylo tak klíčový, jak na 78 dní to nemůžeme stihnout, je srpen. To je 2, to je 3 měsíce, září, říznu, to je do list, no to těžko, těžko. A když by bylo hezky, když by nebrzlo. Ono ještě furt ani zima není vidět tady v tom kolečku, že jsme v půlce léta, no to je, no uvidíme, necháme se překvapit, jsem zvláště zvědavý, jestli to teda vyjde. Tak, ale my teď jdeme sklízet, co tady máme nastavený, Chardonnay, jasný, takže dáme start. A už to tam perem. Chardonnay, to je Sauvignon. Chardonnay máme tady. Takže já hned to tam naperu. Už natreme mašinéř, auto a pojď. A dávej. Hele, tady všechny 3 už. Tohle taky. Tohle taky. Nejsou volný a ruce. Ve třech. To počkám, to počkám. To se nemůže stát, to ten jeden stroj musí být krásně. To je jiná, to jde. No a je vyložíno. A je vyložíno a pokračujeme v krasovízdě. Co tohle? 74 dní. Tady máme kolik? 18, to je krásný, to bude hned po vínu. No, je dobrý, že nemám ty zaměstnance, takže by nemám taký výdaje. Když jsem to hrával, ještě když to vyšlo, tak jsem hodně kupoval ty letní zaměstnance, no to pak šlo dolů. Takhle je to úplně o ničem jiným. Počkej, vy to taky sklidte, borcí. 3 tuny Sauvignonu. A jde. Tady se teda vyrábí, počítám, ano. Tady už se jede ve velkým. Tak, tady máme poslední. To je málo letos, ty brně, se mi to zdá. To jsme měli takhle, no těch 3 tuny to je v pohodě, ale 2 tuny? Asi jo. Co to zdá jako málo. No s tím jde za sklizeň, to jsou ty vinice, to je jedna radost. To se nenadřeme, nepotřebujeme lidi, ještě se mi 3 flákaj. No oni se doflákaj, ale... Merloto, to jde. 740, tady se to furt více méně doplňuje. To necháme. Dobrý, já pak budu dělat třeba Merlota nebo něco, nebo to budu mixovat, to ještě uvidíme. Počkáme si na hrušky a na jablíčka. Který hned teda bouchne na 125 medů, to se taky urodilo furt dost. Kolik je jeho cena stále? Prodat, ano. 21 tisíc, no to jde, no uvidíme jaká bude zima. Uvidíme jaká bude zima a na příští musím, a tady to teda, no. 66 dní, to nevím. Myslím si, že ne. Ale jak říkám, dobrý víno chci dělat až zimně. Teď v létě bych počkal jenom s tímhle s tím. Dáme to takhle, no, ono se tam krásně přibývá. Teď by tam měl přibýt i ten Sauvignon, to se dáme půl na půl, Chardonnay se Sauvignonem, taky všechno patok. Až zimně budeme dělat. I když jsme měli možná začít dělat dřív, ne, ty ročníkový, aby se čím dřív uleželi a v zimě dělat dobrý. Tak jo, tak počkej, uděláme to jinak. Uděláme dobrý Sauvignon. Stopneme to, vymažeme to. Uděláme Sauvignona.
Uděláme Sauvignona, tříletýho. Pěkně. Dáme mu nějakou hezkou vinětu. Tady ty dávám prostě na ty speciály, na ty tříletý, ať je to, no, to je v pohodě. A pojď. Tak co, přinesete ho tam, nebo se na to vyprdnete? Tak, co my tady všechno máme? Či tady 2020, to je asi nějaká blbost, ne, to je teď. Ale ono víno se asi víno nevydrží dlouho, to je pravda. Více fajlet a který? Oh, lala. No, ale tentokrát jsou tam ty škůdci jiný, ty. To jsou ty... No, vida. Tak to pojďte vyřešit. Tady to je akorát krásně, ještě 4-5 dní, to je v pohodě. Co to však, co ten Sauvignon už je tam? Proč se nám nedělá Sauvignon? Proč se nám nedělá Sauvignon, když je na skladě? Už ty o 3 tuny? Já nevím, no, kdybych ho prodal, kolik je taková cena dobrýho vína Sauvignon? No co jde hrozně dolů, no 9 000. Kolik bych měl tady? 11 000, Chardonnay ještě bych mu prodal za 600. To jsou ale nějaký zbytek, jo, to je do října. No to uvidíme ještě, to uvidíme, to uvidíme. Tam přenáší asi ručně, oni než to tam přinesou, ale nevím, proč tam teď nenesou ten Sauvignon, když jsem jim to nakázal. No, uvidíme, co ho tam přinesou, zatím nic nestrácíme, tady bych mohl ještě prodat vlastně nějaký flašky, ne, nemohl, oni jemli. No tak, lidi. Valte, valte, oni to tam donesou, až odpočinou. Čas je zrychlený, takže já ještě sklidím jablka a hrušky, ano. Přesně teď, ty si ještě prodáme. No, dostaneme se na něco, na nějakou částku, pak ještě uvidíme ty vína, hlavně uvidíme co tyhle vína. Těch tu taky není totiž málo. Možná by nebyla špatná druhá ta vinice, no ale to je strašně velká investice jak do zaměstnanců a tohle se to zatím utáhne, bylo by to zbytečné, bylo by to akorát rychlejší, ale já si myslím, že to není potřeba, tohle se to utáhneme úplně v klidu. Ale musíme na příští díl, takže bude zase, tak musím teď asi jednu sezónu možná odehrát sám, abych viděl nějaký peníz, udělal nějaký tréninky, aby tam byl nějaký prostor pro se zase rozvíjení semhle, protože by se mi líbilo tady schovat i zvířátka tady nějak jako v tomhle okruhu. Uvidíme, ale potřebuji na to nějaký bakšiš, takže bych se teď určitě chtěl trošku vydělat, aspoň nějaký ten 100 000. Pak uvidíme, jestli tam nějaká půjčka. Uvidíme, na co se koukneme příští díl. Dneska to dosklidíme. No, konečně. Takže produkce jede, přesně. A tady by měl být tamto, 120 tamtoho vína, zkusíme prodat. 3 tuny hrušek harvester, to jde. Tak počkej, tak mi ještě vem ty jablíčka, ale myslím si, že minulý rok bylo víc. Už se s vámi teď podíval na ty díly předtím, ale já myslím, že bylo víc. Jestli to někdo víte, nebo jestli jste to někdo postřehl, tak mi to napište, ale tutově. Nebo tutově ne, ale myslím si, že bylo víc. A tady se našla na 113. Je málo, tak je to letošní, no a hned co mi to píše, jo. Dobrý. Tady budeme vyrábět tak mourovatý. Jo, ještě prodám hrušky. Hrušky budou za hodně, nebo respektive lepší to nebude. 17 000 za hrušky, to je pěkné. 5 000 za třešně, co to bylo, tyjo. 17 000 za hrušky, ty brďo. Takže bychom udělali velký hruškový sád, teď jsme vlastně udělali jablíčka. Tam by mohla být cena podobná. Takže na ten chod farmy si vyděláme, protože jsem začal před zimou, po sklizni bylo 36. Takže ty vína vyloženě tady to všechno, co je ve sklepě, jde 100% do plusu. A možná i ty vína jakoby takový něco vydělávají samotný, takže to asi myslím, že to je úplně v pohodě. 5 tun jablíček a harvestlík, no tak za kolik je prodáme. Jablíčka dáme, taky 10 000, no ale ty hrušky ty mě překvapily pěkně. No. S tím se dá něco dělat, takže ono možná by nebylo od věci ty sady ještě rozšířit. Že to zase lidská síla, ale oni se na to taky dají koupit stroje.
tak možná se vrhnu příští rok na sadařství a udělat nějaký pořádný sad třeba tady, těch hrušek. Protože ty hrušky jsou dobrý. Jiný stromy tady v podstatě nejsou už. Zatím jenom tyhle z ty tři. Tak tady by nebyl špatný, ale hruškový sad, čeče, pořádně, ale tak to bychom museli udělat už někdy teď, dokud mám ještě lidi. Semínka a nějaký prachy, aby nám to příští rok plodilo, protože ty plodí až obrok většinou. Tak, ale to bychom udělat mohli za těch 45, tady budeme mít nějaký progres ještě z těch vín a finance. Teď nevím, no, za semínek zase taky dáme hodně, ale ty stromy hruškový by tady byly fajn. No, teď byl asi problém se zalýváním. No. Tak nevím, no počkáme, nebo ještě počkáme jeden rok, ať to neuspěcháme. No, kolik dám za takový pole? Kdybych ten sad chtěl udělat třeba, řekněme, někde takhle v těchto místech. A udělal bych ho třeba takhle, to je 5000, což to... To je 10 000 takovýhle sad obří. No, teď jsem na váškách. Udělal jsem to prostě, no nedá se svítit. Akorát jsem to možná udělal trošku jinak, než jsem chtěl tady. Jo, výborně, ta cesta tady bude. To budu udělat 200 let. Nebylo by pro mě jednodušší, no nebylo, protože já nemám garáž. Já to jsem se zase do něčeho pustil. Já nemám totiž garáž, že bych si pořídil stroj, že jo. To je 10 000 malou garáž. To je jedno z druhé. No pluh, že bych si pořídil pluh, aby to měli rychlejc, ale to je... To ne, no, to bych počkal, já to zkusím. Kultivátory. To je za 1500. Pluh. To je pluh za 5 000. To není tolik. Tam se ty ceny jsou trošku jinde, no a tak zase jenom kvůli tomu, že to budu jednou dělat. To je asi blbost, no. To není špatná cena, to jsme mohli, no to je jedno, že bych to hned zasadil. A jako do špatný půdy, která není spluhovaná a zkultivovaná. Nic, pojďte, tak to vem prostě postupně, už to tu stojí. Tak hol to bude plodit až přes rok. A buď jablečný, anebo hruškový, teda třešně mi zklamali, takže na třešně se vyprneme. No, takže tady uděláme nějaký sad, uvidíme, jestli ho stihneme na příští rok. Dobrý, tady se rozloučíme, protože to je zase na epizodu až kam. Takže díky za sklídnutí, díky za všechny lajky, za podporu a já se zase budu těšit dalšího pokračování. Do té doby se mějte krásně a...